Takže čau ty lidi, jo, zítám mýho dalšího videa a tentokrát je to z League of Legends, pardon, já jsem teď ho zapomněl natáčet, já myslím, že natáčím. Ale zdá se mi to divný. Ale proč mi padají FPS, z ničeho nic? Vidíte? Šita. Máme killa. Jež dobrý. Ale vypadá to, že mám nějaký lagy. A já nevím, jakého čeho jsou ty lagy, když mi všechno běží v pohodě. Aha, on se teleportoval, ne? Už nepoinguj na mě. Koušíš. To je ten Tamkenš neustále level 1. Easy. Easy, máme dva killy. Že tady no nechci jako zastavovat, protože jakož mám nějaký lagy, no a co, prostě tak prostě tady to video vyjde i s lagama. A nevím, proč mám lagy. To fakt nevím. Že můj komp je někdy retardovaný, to neřešte, no. Nějak dostávaj. OK. A tak ten Tamkenš, what the fuck? Skurvený support! Skurvený support, vole, má mě chránit a ne, vole, utíkat, vole. Čurák, vole, vjebaný. A mám skurvený lagy. Haj! Vole, ty se ptáš proč? Kurva. Kurvený idiot. Dobře. Tak můj kámoš tady hraje za Cassiopeidu. Nevím, jestli to... YouTube. Aha. Kurva, mě ty lidi tak úplně dráždějí. Normálně, že mě je z nich špatně. Zmrde, ty jsi mě tak naser. Vole, zmrde, vole, vyjebane, jich cípni na ebolu. Čurák, já mám machrová, vole, čurák. Chcípneš na tu ebolu skurvenou. Ti zničím. Usmívej se, všichni se na tebe dívají, pojď sem. Si myslíš?
smívej se, všichni se na tebe dívají, až jsem tě, až on tě můj support sežera. Ale tak jako ty vole, to dává taky damage. Ale vidíte, prostě ten můj support hovno dělá, no. A ten Warwick Vogue, teď si jde pro free kill, koukejte. Aspoň, že ho zabil, no. Jako zabité. Dobrý. Uf. Já doufám, že už se můj jen tak probrání, pardon, abyste to zpamatovalo, že se to nemá sekat. Zrovna když kurva natáčím. Takže bysme tady to vyhráli. To je tak OP, tak psi OP. Ty kokos, a mně se zdá, že se to nějak zase laguje. WTF, já to absolutně nechápu. Neustále se něco kurva musí lagovat. Natáčím lagu... Jako když jen, prostě možná je to tím obrazkem, že zase nějaký... A ne, to bude podle mě tím lolkem, protože ono teďko byl update. Ne. Ale jen kam utek ten už, no to je jedno. Proč nepušuješ tu retu? WTF, vidíte toho mýho skurvenýho supporta? Aha, oni chtějí draka, no tak okej, tak teď jsem to docela posral, teď... Škoda, že ten Lucian není lepší, no. Kapel, nechci, nechtěl bych, aby byl lepší. Jako, že bysme tady to vyhráli, byl bych rád, protože na ten můj kámoš to docela za to Cassiopeia umí. Bak ona se to čte, já nevím, jak se to čte, a tady to šampaň nikdy nehrá. Engine je takový magor, ale asi mi to líbí. Já jsem malem chcípnul na ty jeho ty krabičky. Si to neuvědomil. A oni mají jedno AFK, no, ale já jsem docela jako rád jako free win. Aspoň něco na video, že konečně vyhraju po další době. Jenom do mě tak normálně nejvíc asi dělá starost je tady ta popina, on se jí ten gnar hodně bojí. A tak on je to taky tank hodně. No, ale za popinu bych nikdy nešel. A tak ten můj support, vidíte ho? Je prostě hovno. Šulin.
Dostal jeden hit, no. A neumím s tou ultimátkou. KS, stop, KS. Ty vole, ten support je takový skoro nečurá. Wow. Šule nevyjebanej, bych tě podřezal, bych tě normálně. Normálně něco tady z toho člověka tak špatně. To je hodně wow, když KS je škill, ty hovna. A kdyby mi to sebral nějaký top lane, mid lane. Další KS, vidíte ho? Vidíte ho? Jsem psal rychle, protože tady byl ten Shaco. Já chci mít dobrý skon, já chci za toho Jhina dostat S-ko, protože a nejrychleji si na ně udělat level 4, myslím, že už mám na ní. Nemám na ní level 4, ka? Ne, nemám. Já chci na ní už level ten 4, chápete? Proto si tak stěžuju, že KS, KS. Už mi to štve. Protože oni se uštědu, uštědu. Okej. Okay. Dobrý. A tak mi pojďte. Ale vy ukazujete. Myslíš jako, že ho... nezabiješ. Ale jako... What the fuck, zase další kámoš mi píše, čau, jdeš hru. Ne, nejdu s tebou hru, jestli tady vidíte to žlutý. Protože můj kemoš je gold, tak ty musí na každý nadávat bronz, jako já, no. Tak mě ty lidi jako štvou, jako když oni prostě si chodí jenom pro killy, vás nechají chcípnout. Já se selek. A já chci S-ku, abych získal bedničku, já nevím, jestli jsem za Jhina už dostával bedničku, já chci bedničku, já jsem si otevřel na video, když tak bedničku, které jestli mi budu mít na to klíče. Škoda, že dal tam ten, já jsem chtěl zabít. Začíná vám takový damage, že už se mě každý bojí. Shit. Tak bys to mohl potankovat, ne, vole, to je takový šulin. Já nevím, on si vezme tanka šampiona, nevím chvíli potankovat, věž. Ram. Jsi takový skurvený šulen. Shit.
the fuck? Vidíte ho? Úplně retardovaný. Myslím, jako, že tím uteče nebo co? To nejsilnější odbouchnout pryč. What the fuck? Dej si double. Dobrý. Já to chci co nejdřív ukončit, já už nechci mít špatný skóre. To měl spíš ten Gnar tankovat, nebo ten tanken, čvůky, retardí. Bude rychlá hra jako. What the fuck, co mě to dál? To fa? Nebe delitnu. To fa? To fa ten kámen? On je tady a on hodí takhle. Ty kokot. Ten šako ho tak trolí. A oni to surrenderovali. Takže easy hra. Dobrý. Takže to bylo tak nějak rychlý, jenom se omlouvám, že jsem dřív nenatáčel. Jakože u toho prvního levelu, za to se omlouvám. A jinak dobrá hra. Bylo nějaký rychlý jako no. Halo, nedělej, že se mi to hlavně na té hlavní obrazovce. Halo. Really? No, konečně. Takže asi se nám vyplu celý lolko, no tak nic, tak já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa, zatím čau.